Au. Konečně Jan. Fuj, to určitě budou zase ty alergie. Musím to jít pro kapesníky zase. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem tady přišla na to focení. Jo, dobře, takže máte představu? Jo, já mám spousta věcí. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem tady na to focení. Jo, dobře, takže můžeme začít, no? Jo. Ale Já jsem vlastně, jako já nemám jako nějakou představu, jak se chci fotit. No A máte nějaký tip? No tak hele, jakoby většina lidí se tady fotí jakoby v tomhle stylu, anebo ještě takhle. No, tak položím to. Ježiši, to je tak krásný strom. Tady se mi bude svát úplně krásně. Trošku si to tady oddělám. To je krásný. Yeah. Ježiši, to je tady tak krásný. Ale teda ty větve, no. Au, co tady je? Tady jsou nějaký klacky. Fuj, tady jsou komáři a mouchy. Tady spát nebudu. Jsem zvědavá, jaký má být dneska počasí. Dneska má být mega pěkně, ty jo. Tak to se zlepší i ten svetr. To si ze mě děláte srandu? Ono se jako zatahuje? Já se jdu projít a ono se začne zatahovat. To je super. Jsi si mohla vzít ten svetr. To trochu ochlazuje zase. Ach jo. Konečně začíná jaro a proč nemůže být prostě teplo zase? Tak jak to je? Může? Mhm. Teď bude střih. A ty jsou jak postiženou. Můžeš. Takže, cože? No. A jo, to jsem měla vypnout, promiň.